Pred nami je piatý zápas dnešného večera, ktorom sa predstaví vo váhe do 80 kg štýle boja Muay Thai 3x3 minúty zástupca Spartak Žebrak Muay Thai and Kickboxing a jeho meno je Jan Blažek. Já musím teda říct, že se těším na Honzu Juříčka, což je pro mě pan low kick. To ano, on ukázal dva neskutečné zápasy na PML. A toto nemá ľahký zápas, poviem pravdu. Jan Blažek je naozaj skúsený, výborný, ortodoxný Thai boxer. Parádne kolona, klinče, takže som zvedavý, lebo nemá to ľahký zápas Jan Juříček. Určite nemá, ale Honza vždycky rozkopal soupeře na ty low kicky, ale úplne nesmyslne. Že podľa mňa týden ten frajer nechodil. To áno, a naposledy, čo ten Trhák ustal, Ivo Trhák, pod tým ho pozdravujeme, mal tu boxovať. To bolo neskutečný. Možná zdravotné komplikácie mu to zrušili, no to, čo ustal, to bolo neskutočné. Či už na hlavu, či na to telo, či na tie nohy, som ešte nevidel. Taká nás veľmi zaujímavá váha, to 80 kg, za mňa veľmi atraktívna. Sú tam bomby, tam rýchlosť, je tam fíza väčšinou. Tam je všetko. Tam je všetko, presne. A Muay Thai Žebrák, taký jeden ze starších gymov, musím říct. Jan Landa, on ho vlastne Alna Holá vyrástla, sa mi zdá. Je hezký, že spousta lidí u toho thaiboxu zůstalo. Není to MMA, takže to není tak atraktivní pro lidi, jako co se týče peněz a sledovanosti. Janovým súperom bude v zápase do 80 kg Muay Thai zástupca Jetsam Gym Brno pod trénerom, ktorý odchoval šampióna UFC Martinom Karajvanovom. A jeho meno je Jan Juříček! Mimochodem je i dobrý říct, že Martin Karajvanov měl zápas s Albertem Krausem. Zmeně věděl například. Což byl jeden z šampionů K1 Max. Zápas Krausem ale Michal Krčmár na Heroes Gate, nevím, či víš, před pár rokmi. Ale tedy už byl zazený tom Albert Kraus. Kdysi měl mít zápas s Albertem Krausem, nabízeli mi to tenkrát s CMTM a já jsem říkal, okamžitě beru, není problém, ale nějak to tenkrát nedopadlo. To je škoda. A vím, že mě varovali, že vlastně Martin Karajvanov dostal KO tenkrát od Alberta Krause. Já jsem si říkal, dostal od takového člověka KO je vlastně podsta. Hej, přesně. Na to, kdyby jsem čas zhrál zápas, jaký má zabil, víš, tak zabil tě Senčaj. Je to tak, no. Teda musím ještě říct, že nástupovka Honzy Juříčka je teda opravdu libová. A včera navážení, okuliary, kyhavé košela, ten to jdeš. Já jsem rád, já nenávidím zimu, takže jsem strašně šťastný, že Jan Juříček přines léto do téhle haly. Skončí gala, vidíš von, uvidíš, že budeš. Já mám pocit, že sundám mikinu i triko, možná budu, dám půl tělo možná. Holky bacha. Čaká nás piatý zápas v rámci dnešného večera v modrej časti ringu. Je zástupca Spartak Žebrak Muay Thai and Kickboxing pod trénerom Jánom Landom. Má 186 cm, 80 kg, 27 rokov. Jeho profi skóre 8 víťazstiev, 2 prehry. Amatérskom skóre 14 víťazstiev, 8 prehier. Na majstrovstvách Českej republiky v K1 obsadil všetky víťazné pozície. Je víťazom turnaja WFC v Muay Thai za rok 2019 v Taliansku a jeho meno je Jan Blažek! V domácej červenej časti ringu bude stáť zástupca Jetsam Gym Brno pod trénerom Martinom Karajvanovom. 182 cm, 80 kg, má 30 rokov. Jeho profi skóre 5 víťazstiev a zatiaľ neokúsil prehru. V amatéroch 24 triumfov a len jedna prehra. Jeho meno je Jan Juříček! Rozhodcom v ringu bude Aleš Kuric. No, Juříček má neskutočné skóre. V profi 5-0, v amatéroch 24-1, som správne počul. To je krásny. To je z 30 zápasov iba jedna prehra, či neskutočné. V thaiboxe hlavne, lebo to zápasí hostiky moci kde. Je třeba dobrý říct, že čelenka, co mají fighteri na hlavě, se nazývá Monkon. A většinou je dobrý, když se ho necháš udělat v Thajsku, posvětit vlastně nějakým monk, jak se to řekne, teď jsem úplně teda... Mnichom. Mnichem. Si to necháš posvětit. Já třeba na tyhle ty věci věřím. Musím říct, že třeba thajský box mě uklidnil, protože to je taková duchovní záležitost, když se to možná nezná, ano, nezdá v ringu. Je to věc jako sport za mě určitě.
hlavne s duchom. Ja poznám veľa ľudí, čo mňa trénovali, boli celkom nepríjemní ľudia na ulici a ich to veľmi ukludnilo. Je tam hezký, je tam ten respekt pro toho soupeře, vlastne nevidíte skoro žádný trash talk. Nie, to dá sa povedať, že málo kedy. Ale zase, keď je ten trash talk v také rozumnej miere, prirodzený, ale hej, nejaká TSK nevidíš, tam zápasia chlání, čo sa kamoši, 5 zápasov prvovo proti sebe. Je to tak, no, ale samozrejme ten trash talk je atraktívny, pretože ten zápas to nejakým spôsobom nahypuje, lidi sa na to tešej, pretože každý má svojho favorita. Ono hlavne, my sme v takých končinách žijeme, kde ľudia potrebujú ten trash talk. Bohužiaľ, v Ázii to nie je také nutné. Je to pravda. Že to je pokora, ale smerom na západ, Európa, Amerika, to je to UFC, že tam tie zápasníci sú najslavnejší, nehlavne výkonmi, ale hlavne trash talkom. Mne jenom príde, že by to mělo mít nejaké hranice určite, že navážet sa třeba do rodiny, do detí a do týchto vecí, do toho soukromí k tomu úplne nepatrí. Proto ten Thai box je mi sympatický, protože většinou tam opravdu to duchovno vyhrává a ten sportsmanship, když to řeknu blbě. To ano, to s týmhle souhlasím. Mimochodem se mi líbí, že i když tohle jsou prelims, tak opravdu to je, když zařetíš jedničku, už jsme, jo, zařadili no. Jsme teď na trojku, čtyrku. Toto je, no na to, že to je prelims, máme neskutečné zápasy, takže takže bude tam i hlavná karta. A ja už ano, přesně tohle by se dalo normálně bez problému zařadit na hlavní kartu. To by aj ty zápasy Nová Krčmar, to by to bol jaký zápas? To by vrchol hoci ako večera, hoci kde? No, a my ho máme pre zápasov. No som vedavý. Jan Južiček prípadnou výhrou môže ísť na titul mieriť, k titulovej šanci. Mm-hmm. Bude to jeho tretia výhra v PML. Je momentálne dvojka rebríčka, jednotka je Malina, Ondra. Tak som tam narysol tento spoločný duel. Uvidíme, dneska máme obidva ťažké zápasy. Nehovorím, že Ondra, Malina má pred sebou Matouša Kohouta, takže... No tohle je pro mňa jakoby favorit takovýho dnešního večera, protože podle mě Matouš Kohout má neskutečný zkušenosti. Malina opravdu je tvrdý, to bude opravdu fight večera, podle mě. To bude, ale verím, tak... že toto bude neskutečný zápas. Vrťme se teď do tohohle zápasu, první kolo. Odhlasí Thai box, tvrdé nohy, tvrdé kolo na lakte, obdiaľa klinčiary. Hezky prebráno. Zajímavosť je, že Jan Južiček každé prvé kolo na PML, keď začal prehral, má taký rozbeh, že to točil v tom druhom, trečom kole. Ale tak je dobrý říct, že třeba když se v Thajsku jde na 5x3 minuty, tak většinou to první kolo je opravdu rozjezdový. A hej, oni ty předvěvy ani nebodují. A za mě se to moc nepáčí úprimně. Když už fajtuješ 5 kol, bodu všetkých 5 a bojuješ všetkých 5 na pomoc zase, víš, že... Je to tak, ale je třeba říct, že třeba i ta muzika, jestli si lidi všimli, stupňuje tempo. Ano, každý... Tím pádem se stupňuje i tempo toho zápasu. Přesně, každé kolo. Nepříjemně laky od Vlaška. Vlastně ta rychlost té muziky se, když to řeknu pro amatéry, jako zrychluje. Tím pádem se zrychluje i to tempo toho zápasu. Přesně. No. Zatiaľ Blažek pekne ide. O, no, hezký, pekný low kick. Pekná zada, už tu máme tie low kicky. Hezký přední. Pekne oko. Přebráno. Ďalší low kick. Tie low kicky. Ak niekto pozeral Ružičkový zápas, predtým by som nepodceňoval. Pokud ste videli PML 2 nebo 3 nebo 1, tak opravdu Honza Juříček má teda ty loky opravdu nepříjemný. To sú sekery, takže tam treba to blokovať. To neznesí ešte kola. To je opravdu pak na jibku, ako s nohou. To vlastne Ivo Trajak zniesol, ale asi pár týždňov nechodil, lebo... Zatiaľ pekná vrata v klinči od Blažeka. Ale Blažek dá bacha na ten low kick. Hezky zvedák zadní. Pekné kolono. Hezky. Minuta pred nami. No čo príde Žurčík som... zase dobrá zada. To sú tie low kicky. Ono. Zadní low kick. Takže Blažek príde aktivnejšie, ale treba povedať, že tie výraznejšie údery má bo Južiček, aj keď teraz pekný strh, ako vyrovnané kolo. Ale Blažek teraz spodek, no tvrdý tady. To áno. Pekný low kick. Nepiem veľa keď. Nepiemné koleno. Krásny nahozený kolena. Je silný v tom klinči ten Blažek. To som teraz nepodaril.
Přední hák. Stabilita dobrá. Ostrh. A je to tady. Zadní round kick nepříjemnej. Blažek byl za mě aktivnější. Věc to urobil, ale taky ty signifikantních úděnov a čistých zas u mě Juríček. Hodně toho padlo do krytu. Ano, ano. Že byla robil, ale niž, nevím, či nahlavně nějaký čistý úděr bylo, ale od Juríčka bylo jim dojat. Padané low kicky. Otázka, jak na to budu pozerat docovi, alebo skutečně zas přišel mi Blažek lepší. Velmi vyrovnané kolo. To je pravda, ale uvidíme, až začne druhý kolo, až nám rozhodčí tady napíšou, jak to dopadlo. Tam jen pozerať. Pekná zadná, zastvrdý low kick, ďalší. Pekný round kick. Tu pekná prestrelka. Pekný strh. Hezký povolení tady bylo vidět. Čiže to bude o fyzičke. Která věděl, dneska rozhodovala zápasy. Jako chlapi zatím vypadalo, že jsou naprosto v pohodě. Ano. Hezký vnitřní low kick. Pěkně, přebral. Je příjemný low kick na nohu. Krásný typ, ale krásný. Tak prvé kolo už taky vyhrál Blažek. Tohle byl až takový fotbalistický low kick. Rozběhl se. To byla penalta. Hezká zadní. Juriček musí robiť, lebo prvé kolo prehral, už jaký troch. Krásny low kick. Low kick tam pekne seká. A ja si myslím, že sme na také hranici pár low kickov. Hezká otočka, první dneska večer. Pár low kickov a bude to cítiť. Další. Kolena, ale... Pekný side step. Hezký pohyb. Pekný. Teraz to vidno, že už bolo, že cítiť mnohu, dáva si na ňu pacha. Tak tohle bolo ono. A vie viac pracovať Juriček aj na boxe, na takých fejkov. Pekné oko. Taký hezký low kick, ale... Nepríjemný, krásne prebral. Pokusil backfist. Milimetrové dlážitosti zo strany Juriček, čo týka uhybov. Pekný hák. Tady to trošku bylo vidieť, ten přední loket. Vláček tlačí, krásny low kick. Další. To stiehnul sa v... Další low kick. Má takovou kombinaci zadní dielek, zadní low kick. To je nepríjemné, keď som sa váš za tú istú ruku, tú istú nohu, pravá ruka, pravá noha. Zásta zadná, zázlok, a už to cíti. Hovorím, toto už sme na takej hranici v troch. Už sa podíváš na tú nohu, tak už je slušne rozkopaná. Toto je taká hranica troch, piatich lokíkom, to pripomína zápas s Purašom. Kde to podceňoval, vyhrával. Ono, když trefíš ten lokík opravdu holení, opravdu len zasekneš tú takzvanú sekeru, tak to je, stačí pára je konec. A už ho troška aj podlomilo. A ďalší, už asi bude aj mení garde, už na tom si dáva bacha. Začína byť blbie z toho. Ide aj pod... A ďalší. Backfist. Tam je to o pár low kickov, tam... Hezky si to povídala. O, vypení, že? Lokec přední, zadní ramky. Pekný low kick. Ďalší pekná zadná. Pokus vo zvedák, backfist. Sranda je, že ten Južiček je známy tými low kickmi a nevieš to posražiť v tom zápase. Lebo... Hezký spodek. Podek. Ten Blažek robí veľa, ale chýba momentálne také tej signifikantné údery. Hezký, ale to bolo pekne pokrytý. Teda musí do dvojkrytu. Južiček si drží ten kryt hodne vysoko po taj boxersky. Áno. Pekný strh. To bol krásny strh. Máme tu... Záver a krásny low kick. A ďalší. No to bol sprška low kickov. Zajtra si dojít na záchod, by ktorá nám úplne nechtěl. No druhé kolo vidím zo strany Užička, mi tam že tých signifikantných ľudí bolo strašne viac. Blažia snažil tlačiť, ale tam nevidel nič také, ako bol tam pár dobrých úderov spodkov. Ale za mňa kolo Užička, ale uvidíme, jak tam budú rozhodcovia. Ale tých low kickov tam bolo veľa pekných strech, veľa čistých bosreckých úderov. Ono sa to nezdá, ale proste ono stačí natrepovať tie low kicky a... Hlavne majú, je tam damage tých low kickov. To vidíš, že už mu to nechutí. Ale to sme videli skoro na každém PML, že tá damage je opravdu nepříjemná. Dá sa to kope krásne tou holeňou. Keď vás si pracoval z útupu, akože Blažek furt sa snaží tlačiť. Ale naozaj ďalší je ten low kick za tým.
Máme tady třetí, poslední kolo. Můžete vidět respekt mezi soupeři. Poslané kolo se nabudovali. Taky krásný low kick. Tady to bylo tam trošku... krásně to. A další! A už krývá. Už krývá. Hezký backfist, ale musím říct, že Juříček si drží ten gard opravdu vysoko. Druhé kolo vyhrál Juříček. Krásný strh jeho pohledu z jeho strany. No, jak jsem byl předtím, prvé kolo vždy prehrá. A tady dost často třeba u těch tajců je vidět, když udělají takovýhle jakoby strh, tak ho dost často dokončují nějakou krásná penaltou. Krásná kombinácia. Pokus o loket ze zhora. Krásné loketí. Trafil lakeť. Myslím si, že... Koľko z toho bolo nechto šlaké do točky? To... Ne, ja myslím, že Juříček to vyskáče tohleto, že to bude v pohode. Akože nemuselo po Láňa hneď rátať, si myslím. Další pokus o loket, další... Ta noha bude teda zítra opravdu nepříjemná. Ale myslím, že je chytený, ale krásny loket. Vieš, že musí robiť tie točka nepríjemné. Hezky. No, máme dvě minuty poslední před sebou. No, počítanie znamená minus bod pre Blažeka. Takže minus bod pre Juríčka. Ale myslím, že bude... první dvě kola vyhrál, jestli si neplatil. Nie, prvé kolo vyhrál Blažek, druhé Juříček, takže toto kolo rozhodne. Aha. No, okrem tej otočky zatiaľ za mňa Juříček toto kolo lepší. Ale tá otočka môže rozhodnúť celý zápas, no uvidíme, ako to nabodujú. Pekný spodok. Je vidieť, že už si tú nohu kreje. No musí pracovať tie nohy, fejkovať to. Ono dosť často po tý sprše tých úderů na hlavu, človek nekontroluje úplne tie nohy. Áno, to je... Tak tam nebyl ale zlej teda. Tu príde další. Mám minútu na to, no. Ďalší. No potrebuje tam dávať tie low kicky, lebo to počítanie mu môže prehrať zápas. Teba škoda. Poslední 3 čtvrte minúty. Lebo kolo vyhráva. Ale teď teda Juříček, ktorá neskutečne tlačí. No ja sa nechcem nabudujú to kolo, lebo minus bod dostal Juříček za to počítanie. Ale v kolo mi príde teraz lepší. Jako teoreticky tam to počítání úplně být nemuselo, podle mě. Nemusel, ani na můj vkus. Nebyl úplně otřesený. Byl nahulený, to berem, ale to k tomu nepadol. Patří. Hej, přesně, to jsou další louky. Kriste, pane, ty jsou hrozný louky, ale to jsou sekery strašný teda. Krásný sweep teda. Toto kolo naozaj u mě... Lepší, další cut. No, chlapi, teda faktura doktorům asi dneska bude zase opět veliká. Další zápas. Nebo od nich. Tak potřebujeme. Je i hezký vidět, že PML je vlastně 4, 4. gala večer ano. V řadě a že se budou tady ty hvězdy. Ano, to ano. A když za mě to kolo Dužiček, aj druhé kolo, ale nevím, jak tam, to tam ještě karty to počítání, lebo... Já si se nepletu, Juříček zápasil 3x? 2x, toto je jeho 3. zápas. 2x vyhrál na PML 2, PML 3. Jasně. Len na jednotky nebol. Další louky. Další. Hajtic přední. Krásná kombinace boxerská. Předrák. Krásný. Neskutočný zápas. Hovoril jsem, neskutočný zápas. Nádhera. Neviem, komu to dajú. Keby sa na rozhodnúť, posledné kolo dám 9-9, vyhral Juříček, má minusový bod, vyhral dve kolo, dal by som Juříčka. Určite bych sa priklonil k Juříčkovi. Prvé kolo Blažej, druhé Juříček, tretie Juříček. Len to počítanie tam troška zamieša karty. Ale určite Juříček měl ten tlak mnohem väčší, že to nebolo, že by měl Blažej to v tomhletom kole väčší tlak. Tých signifikantných udelov má určite viac, to treba povedať. Určite. Či už na tú hlavu a tie logiky neskutočné. Stopro. Tam ten laket trafil krásne. A nemusel to narátať, ale tak rozhodca má na to doslova jednu sekundu na to, aby rozhodol. O tom, ako vykonanie je to jednoduché. Treba na to, aby chránil zdravie zápasníka. Tak určite to zdraví je
samozřejmě na prvním místě těch zápasníků. Určitě. Někdy si člověk řekne, že je neskutečný, co to tělo vydrží. No, jaké má kapacita možností. No dosti, já to nemají jednoduché. Já bych tohle bodovat nechtěl teda. Jakože, já mám svého vítěza. Ako po prvé kolo u mňa Blažek, druhé Juriček, tretí Juriček, ale minusový bod. Takže posledné kolo byla remíza 9-9, by se mal rozhodnout celkový dojem a to by asi u mňa vyhrál Juriček. Určitě za mě červený rok vítěz. Ale hovorím, to počítání to může velmi zamiešať. Ten napokon končí 3-0 na body a víťazí rok. Červený ano. Jan Juříček! Já musím říct, že jsem i rád, že opravdu rozhodčí tady rozhodují podle mě spravedlivě. Ano, lebo toto jakože, no, kdyby vyhrál Blažek, tak vyhrál na základě jednoho úderu v třetím kole. Ano. Jakože vyhrál prvé kolo, prosím ale vás, to třetí. Samozřejmě potřebujeme tuto pokecat s Janom. Ježiče. Jan, naozaj ťažký zápas, znova si do toho išiel cestě tvoje louky, které byly nepříjemné. Ako to vidíš ty bezprostředně po súboji? Jak to vidím já? Ty vždycky se mě zeptáš na otázku, víš, že nedám dobrou odpověď. Vidím, že Bláža je super borec, tyjo, nedal se ani o kousek posunout nic, držel. A vyhrál, vyhrál! No a vedle si myslí, že vyhrál. No. Nechal jsem se zareagovat. OK, znova super zápas, aj super predvedol naozaj velkou show, ty taktiež. Čo ťa čaká najbližšie? Je to také, že možno PML 5, alebo až si dáme prestávku a pôjdeme ďalej? Jestli chceš vědět, co mě čeká dál, tak se musíš tamhle zeptat trenéru, já vůbec nevím. Ale išel by si do toho, hej? Proč bych do toho nešel, jasně, že bych do toho šel. OK, gratulujem k víťazstvu, good performance, Jan Juříček.